Nazdar lidi, Jarka Broky. Vždycky všechno musí jednou skončit, aby něco dobrýho zase opět začalo. Takže nastal čas loučení. Evelinko, já jí to mám tady sebou holku, ale podívejte se, včera, ty nemáš stoličku? Nemám. No, zapomněla stoličku, hele. Takže já se musím trošičku snížit. Jo, tentokrát já, ježišmá, počkej, takhle se rozkročím, aby jsme byli dobrý. Evelinko, můžu ti říct teda, že tady se mi spalo nádherně u vás na Vysočině. Tady je krásný vzduch. No. Co? Že jo? Prýma. Ale já jsem normálně, jen co jsem vlezla do stanu, tak jsem si lehla, ani jsem se nehla. Tak jsi řekla, už nevstanu. No ale ne, tak zase to já ráda vstanu, že jo? No, hele, můžu ti říct, jako jezdíš sem ráda do Čech? Já jo, jezdím sem hrozně ráda, hrozně si tady užívám, mi to hrozně nabije psychicky, protože tady ten klid, jo, a fakt paráda. Já vám doporučuji navštívte Vysočinu. Pro ty, kteří vlastně nevidí vůbec, o co go, tak včera jsem měla s Evelinkou živý stream. Odkaz dostanete do závěrečné obrazovky. Stejně jako další odkaz, kde vám ukážu, kde jsem tady vlastně spala. Nožky, neprozrazuj to. Protože tohle to byl hotel. Deluxe. A prostoru jsem na to měla dost. A teď vám to bude vrtat hlavou, vlastně kde jsem tady spala, ale to vám ukážu taky ve videu, kde budete mít video v závěreční obrazovce. Evelinko, já ti moc krát děkuju za pozvání tady na to a zcela určitě budu ráda, když se třeba za tebou někdy přijdu podívat i do Německa, že jak jsi mi ukazovala fotky a videa hlavně, co se tam všechno děje, ty vaše zvyky, jak tam lovili ty kapry. Ty ryby, no. Jasně. To až skončí ten neřád, co nám lítá kolem nosu, že jo, tak třeba příští rok, tak se celá určitě tam ráda půjdu podívat. Díky moc. Já tobě, Jaruško, taky děkuju. A tady mám pár malých dárečků pro tebe. Ježíš, dárečky. Já všude dostávám nějaký dárečky. Malý poděkování, že jsme se opravdu mohli setkat. A co to je? Tak já to ukážu lidem, jako co jsem dostal. Tak podívejte se. Tak já to držím. Tak hele, Hugo. Naše Hugo. Hugo, normálně jsem dostala Hugo. Co to je vlastně to Hugo? To je ten vinný šumivý nápoj. A víte co? Ochucenej. Teď se na to podívejte. Hugo, hele, Hugo. Člověče, tak to jsem v životě nepila. Já jsem tady dostala na ochutnání tady tenhle ten výborný nápoj. Jmenuje se to Hugo, prosím tě, Evelinko. Z čeho to je tohleto Hugo? Tohleto Hugo je... Počkej, to se podívám. No to se podívej, no. A to se takový vygooglujem tady rovnou. Hele, to je sekt takovej z vína a je tam ovocný aroma, jo? Ovocný aroma, já z toho cítím teda okurku. Ty to máš okurku, ona si do toho dala holka okurku, hele, ještě navíc, jo? Takže já to je jako... Já s okurkou, jo, to je takový jako lepší, ono to udrží tu chuť. A je to, hele, černý bez a... mince je co tady? Leze bába do bezu, já tam za ní polezu. Rozumíš, jo? Když tam bude ona a já, tak tam budeme oba dva. No, to budeme jak dneska, jak dělá, co? Hugo, a já jsem to dostala, že jo, ještě? Ano. Nebo takhle, já to dostanu zítra. Oficiálně to dostanu, to uvidíte, jak vypadá lahev Huga. Ano. Protože to ochutnáme potom živém streamu. Nazdar! Čau. Je to výborné! Tak jste to viděli, co je Hugo? A taky tu včerejší žranici, co jsme měli. Já jsem normálně zase přežraná. Dostal těch byl tu, hele, počkej, takže další. Potom jsem tady dostala tady tohle ten panák. Pěkný. Já vám to nemůžu ukázat, protože co je na druhé straně. Ne, tak to takhle zakrém. Evelinka nechtěla, abych prozrazovala, jako kde tady přesně je, kde bydlejí její rodiče. Já bych nechtěla moc návštěvníků. Jasně. Tady. Pak tady mám kajenský pepř ve dvou podobách. Jo, to je tenhle ten žlutej a potom tenhle ten červený kajenský pepř, tak ten bude špičkovej. Rafaelo jsem dostala. Malinový, hele, všichni normálně jsou uchylní na to, že já mám ráda maliny, takže tady mám malinový Rafaelo, jo. Ano. Německou čokošku, taky malinovou, jo, výbornou. A co ještě? Vlastnoručně namalovaný tady tenhle ten krásný kámen s věnováním. Tak to je teda paráda, Evelinko. Děkuju moc krát, holka, to jsi mě teda udělala radost.
jak v ruském filmu. A vy, pokud jste neviděli livestream včerejší, tak se podívejte, protože Evelínka teda je z mýho pohledu velice statečný člověk a až uvidíte, o co go, tak mě dáte za pravdu. Čau z Vysočiny. Čau. Jarka Vroky. A co to je vlastně to Hugo? To je ten vinný šumivý nápoj. A víte co? Ochucenej. Teď se na to podívejte. Chvilku štranzo. Tak jste to viděli, co je Hugo. A samozřejmě jste viděli taky tu včerejší žranici. Já tam totiž... Počkej, to jsem nesměla říct. Já tam totiž nastřihnu ty videa z toho včerejška, víš? Jo. Tak počkej. Tak jste to viděli, co? Co je Hugo? A taky tu včerejší žranici, jo, co jsme měli.